Lukáš! Ahoj, vítám tě u třetího dílu podcastu Pojď sem kam jdeš. Mám hroznou radost, že tenhle ten třetí díl může být, protože je to takový milník v mé podcastové kariéře. Jednak už se nejedná o reuploady a je to zbrusu nový díl. Za druhé, poprvé využívám video v tomto podcastu, v tomto díle, takže tam bude lepší ta interakce, zejména potom, pokud následujete na YouTube, tak určitě video oceníte. A za třetí si myslím, že i ta kvalita obsahu je zase trošku o level dál. V dnešním díle jsem přivítal Samuela Drančáka, což je mladý prospekt z Motoru, který momentálně působí v dorostu, nakolko i do Ačka. Nedávno si převezl zlatou medaili z mezinárodní akce a jistě ho čeká zářná budoucnost. Já už to nebudu dále natahovat, pohodlně se usaďte a tady je Samuel Drančák. Vážení posluchači, fanoušci podcastu Pojď sem kam jdeš, i ti, co se na nás narazili celkem náhodou, vítám vás u čtvrté epizody našeho povídání nejen o sportu. Dnešním hostem je jeden z velkých talentů českého hokeje, vítěz turnaje pěti zemí v americkém Colorado Springs, strakonický odchovanec, centr českobudějovického Motoru, 16-letý Samuel Drančák. Same, vítej v podcastu Pojď sem kam jdeš. Dobrý den, zdravím všechny, děkuji moc za pozvání. Jaký jsi měl den? My natáčíme už docela pozdě v 9 večer, takže už tě asi nic nečeká, tak jak ses měl dneska? Jo, tak dneska po dlouhé době bylo volno, takže jsem si užíval a nabíral síly na další týden. Já jsem tě uvedl trošičku faktickýma věcma, jak by ses uvedl ty sám, kdybych ti řekl, popiš se. No, tyjo, tak nějak. Prostě kluk, co hraje hokej už odmala a má rád hokej, no. Kam ty chodíš na školu? Co ty teď studuješ vlastně? Tyjo, tak první ročník jsem dělal na střední škole polytechnické v Českých Budějovicích, ale teď nakonec studuji dálkově už od přestupu do druhého ročníku a budu studovat dálkově. Protože ty máš to nějak s tím hokem jasně, nejde skloubit moc. A ty máš teda nějaký individuální plán, jo? No, normálně jenom budu odevzdávat učení v nějaký daný termín, protože tréninky se mi vlastně kryjou ze školou, že trénu dopoledne teď, takže bych to nestíhal, no. Mm-hmm. Ty už se teď připravuješ na novou sezónu, ale ve vzduchu pořád rezonuje to ono zlato z toho zmíněného turnaje. Ještě zavolím další hladu otázek, tak se to tam celkem jednoduše. Jak chutná zlato? No, to je krásný pocit, to je a byl a budu na to vzpomínat určitě jako krásně, protože to se jen tak nestává, neporážíme Ameriku každý den. No. Mm-hmm. A jak jsi to oslavil? Jestli to můžeš tak prozradit, jestli je to publikovatelný. No, tak s klukama v Americe jsme měli potom nějaký volnější program a ještě pak jsme měli den volna, takže jenom prostě šouplá večerka a byli jsme na pokojích, společně oslavovali a potom, když jsem přiletěl, tak nějak s rodinou nějaký společný večeři jsme byli a krásný vzpomínky, no, to jsou. Ty jsi měl na turnaji 2 body, 1+1. Poslední bod, vlastně ten gól, ty jsi střelil v rozhodujícím zápase s USA, se nejskal v domácích ve druhé třetině. Jak bys ten gól popsal? Tak gól úplně, teda jako fakt taky další neskutečný zážitek, protože obrovská euforie, nějak jsem tomu ani nevěřil potom, teda když to tam spadlo. A gól, no, prostě nějak krásná práce od Galviho, od našeho obránce. Tam vyjel z pozice obránce a hodil mi to tam přes brankoviště a pro mě už to bylo jenom trefit, dá se říct, odkrytou bránu. A fakt gol, a musím říct, že zážitek na to snad nezapomenu. Ty vlastně jsi měl ještě asistenci proti, nebo podílel ses na demolici Slovenska, 7-1, že jo? Tam, mm-hmm. Jak bys si zhodnotil ten zápas? Byli Slováci o tolik horší, nebo si myslíš, že jim to prostě nesedlo? No,
Tak na Slováky na každý zápas myslím, že jsme byli připravení dobře, že jsme věděli, co jaký tým hraje. A zrovna s těma Slovákama nám to tam jen napadalo, že to štěstí bylo na naší straně. Za život tolik určitě špatný nebyli, myslím si, že hráli pěkně. Ale zrovna proti ním si myslím, že nám ještě s tím zápasem s tou Amerikou to jako sedlo nejvíc. No a prostě, jak říkám, napadlo nám to tam, takže ten výsledek je možná trošku je takový přehnaný, ale jsme za to rádi, no. A tvůj vlastně celkový dojem z turnaje, teď myslím z hlediska osobního výkonu, jak by se zhodnotil? Byl jsi spokojený na konci? Teď nemluvím jenom o bodech, jasně, tam jedna plus jedna, ale tak tam je zatím i ta jiná práce, že jo? Tak určitě, jako vždycky to může být lepší, ale taky rozhodně horší. A jsem spokojený, ale určitě na spousta věcech jako ohledně toho mezinárodního hokeje, na čem pracovat a furt se můžu zlepšovat. Takže jsem spokojený. Já už jsem to trošku nakousnul s těma bodama, že jasně dva body, ale jaká byla ta tvoje úloha? Předpokládám, byla to připravovat šance, nějaká černá práce, nebo jak bys si zhodnotil, nebo co po tobě vlastně trenéři chtěli? Tak. Tak vlastně já jsem tam odjížděl jako ne úplně z dobrý startovací pozice teda a nezasáhl jsem ani do první třetině proti Švýcarům, ale od té doby už jsem hrál stabilně a potom už to bylo takový, že jsem dostával dost prostoru v oslabení, takže nějaký bránění, dohrávání potom poslední minuty zápasu, když se potřebovalo víc bránit a tak nějak každý v tom týmu měl jinou roli. Moje byla si myslím spíš do toho oslabení a nějaký ty. Ale to, že mi to tam i potom spadlo proti těm Američanům, si myslím, že třeba to byla nějaká odměna za tu práci. Jasně, rozumím. Když vemu tu přípravu, která vám úplně nevyšla, vy jste chtěli vyhrát, předpokládám, všechny tři zápasy proti Švýcarsku. Čekali jste, že ten turnaj dopadne takhle? Tím myslím zakončený zlatou medailí? No, tak jako odlítali jsme tam s tím, že chceme hrát vlastně ten poslední zápas s Američanama o zlato, protože sice to nebylo jako, že bychom měli hrát v finále, ale skončilo to tak, jako finále braný to bylo. Takže dostat se do něj byl takový cíl. A potom, když jsme se tam dostali, porazili jsme, vyhráli všechny ty první tři zápasy, tak potom už byl jako jsme se jenom soustředili a byl cíl porazit i tu Ameriku a odvést si to zlato. Kdyby se vlastně snažil přiblížit ten váš den v Americe třeba před zápasem nebo od rána, jak bys to popsal? Tím myslím vlastně, jak probíhal ten den, co jste museli dělat, kdy bylo nějaké rozbruslení. No, tak většinou klasický zápasový den vypadá tak nějak, že ráno je snídaně. Po snídani je většinou nějaký třeba meeting, nějaký video, příprava na to. Potom je odjezd na zimní stadion, kde bylo rozbruslení ranní. To byla nějaká 3/4 hodinka, 40 minut, kde se i probíral nějaký ty tréninky a spíš to bylo zaměřený na ten odpolední zápas, kde jsme hráli. No a potom buď záleželo, buď jsme hráli od 3 hodin tamního času, anebo pak od 7. Takže o to se pak odvělo, jaký jsme měli volno po obědě. A když jsme hráli, prostě buď toho času bylo víc, jako odpočívat se nějak, dojít lehnout a trošku se prospat, tak to záleželo, no, od kolika jsme hráli a potom byl už jenom 2 hodiny před zápasem odjezd na zimák. Ještě předtím bylo nějaký to zase video a meetingy, aby jsme byli připraveni a 2 hodiny před zápasem odjezd na zimák, rozcvička, rozbruslení a šli jsme na to, no. Ono se vlastně o těchto turnajích moc nemluví. Řekl bych, že nesezdaný fanoušek se mockrát ani nedostane k těm informacím a výsledkům. A ono vlastně, co se týče hráčů, tak moc lidí neví přesnou soupisku. Řekl bych, že to Česko ještě není nastavený tak, aby sledovalo i ty mladší. Přesto si jste tam měli pár zvučnějších jmen, zejména díky nějaký rodinný příbuznosti, když vzpomenu třeba Davida Svozila, mladšího bratra Standy.
Mladší bratr vlastně Adam Jiříček tam byl, že jo, pak mě napadá, ty už si ho zmínil, další Galvas, Tomáš, že jo. Jo. Kdyby si nám zkusil ty sám přiblížit ten svůj ročník, kdo si myslí, že je v něm nejlepší? Jako jestli si myslíš, že si to ty, klidně to taky můžeš říct, že jo. Ne, tak určitě si myslím, že máme ročník dobrý, je tam šikovný, máme tam jednu 0,7 Adama Benáka a jako neřekl bych ani, že tam jako fakt je někdo úplně jinde, ale jsme máme sílu v našem týmu, že fakt si myslím, že dokážeme táhnout za jeden pro vás a i ty výsledky, co zatím máme, bych neřekl, že jsou nějak špatný a doufám, že v tom budem pokračovat a i teď by měl být turnaj v Kanadě, ten World Hockey Challenge, což je největší akce v tomhle roce, takže tam, kdybych se nominoval a podíval, tak to bych byl strašně rád a jako fakt jo, asi nedokážu říct, kdo je úplně nejlepší, každý tam máme jinou roli a někdo je o to, aby tam dával góly, někdo zas o to, aby bránil, aby blokoval střely, takže to se takhle úplně říct nedá. Jasně. Vy jste teda na turnaji skončili první, na druhém a třetím místě byly USA a Slovensko. Měl jsi pocit, že jste byli na turnaji nejlepší? Jasně, vyhráli jste finále, ale myslím tím z hlediska nějakého celkového herního projevu, jestli ten turnaj si měl, celý ten turnaj si měl pocit, že vyhrajete, že máte fakt nejlepší tým, nebo to vám to prostě dobře sedlo. Tak myslím si, že jsme už od začátku turnaje podávali dobrý výkony, až teda na zápas s Německem, který se nám moc nepovedl a prostě jsme, těžko říct, jestli jsme to podcenili, nebo se na to nějak vykašlali, nebo že jako jsme den předtím porazili Slováky a mysleli si, že to půjde samo, tak tam nám i po první třetině to bylo strašný, to se nám fakt vůbec nepodařilo. Ale i po zápase s tím Německem a příprava na finále, tak podle výsledků jsme prostě věděli, že tu Ameriku můžeme porazit. A věřili jsme se na to, že myslím si, že ty výsledky i ten náš jako herní projev byl slušný a myslím si, že jo, že jsme si to zasloužili to vyhrát. Jestli se nepletu, ten turnaj se hraje formou každý s každým, že Jo. jo? Chci se zeptat, nemyslíš, že na tom turnaji třeba chyběl ten klasický pavouk, že tam tyhle ty zápasy chyběly, přece jenom to playoff, to odhodlání? Je to taky trošku něco jiného. No, těžko říct, těch turnajů pěti se jako pořádá víc za ten rok a soupeři se trošku mění. A no, nevím, jaký na tohle mám názor, myslím si, že to nějak nevadilo, každý si zahrál s každým a prostě bylo to jako all in, no, vo všechno, buď to vyhrajeme já, nebo ta Amerika. Další teda vlastně reprezentační akcí, ty už si to zmínil, je to neoficiální mistrovství světa, řekněme. Účastníci podobní, jeden ale zásadní hráč přibývá, tím je Kanada. Jaký máš pocit z jejich výběru? No tyjo, zrovna tady na tom neoficiálním mistrovství by měly mít snad 3 týmy. Dokonce, no. Takže tyjo, pokud se tam podívám nebo tam budem, tak to určitě bude zajímavý, nová zkušenost. S Kanadou jsme ještě nehráli. A soupeři tam budou taky rozhodně těžší. No a akorát myslím si, že nám to ukáže, jak na tom jsme proti celému světu a jak se pak tomu bude odvíjet další ročník je ta 18, kde už to mistrovství bude na ostro. Takže kdyby si zhodnotil vaše šance na úspěch, nebo jaký by si typoval umístění? Ať se tam No, podíváš, tak nebo ne. jo, doufám, že i kluci z minulých let si přivezli medaily, tak kdyby se nám to povedlo i nám, tak by to bylo rozhodně pěkný a myslím si, že na to bychom na to měli mít i po tomhle turnaji, kde jsme předvedli, že sílu máme a nějaká medaile, kdyby se povedla, tak jestli to bude zlatá nebo bronzová, kde to určitě byl hezký další zážitek. Když teď zavřu to reprezentační okénko, přesuneme se do klubu. Já už jsem na začátku říkal, že jsi jeden z velkých talentů motoru.
Teď si dostal vlastně možnost se připravovat s Ačkem, odehrál si nějaký přípravný zápasy. Mě zajímá, připravuješ se teď vlastně i s dorostem, nebo jak vypadá tvoje letošní off-season? Tak úplně off-season, jako suchá příprava, kde ještě nebyl let, tak tam jsem se připravoval individuálně plus týmem dorostu, kde nějaký silový trénink jsem měl ve Steka institutu s Dominikem Kodrasem a s jeho týmem a plus jsem chodil teda s týmem, kde to bylo spíš jako založený na běhání a na rychlosti. No a teď jako když začala už sezóna na ledě a připravujeme se tréninky, tak tam teda teď momentálně trénuji s A týmem a s dorostem. Bohužel jsem odehrál zatím jenom dva přátelské utkání na turnaji, ale zatím nevím, no, kde budu pokračovat. No a vlastně ty, když teď tě připravuješ s tím A týmem, stíháš teda i vlastně nějaký ty další individuální tréninky, připravuješ se teď i nějak sám? Jo, tak furt momentálně ještě nezačala sezóna, ale času mám dost, takže se snažím v jakýkoliv volný čas se furt zdokonalovat a připravit se na tu sezónu co nejlíp. Teď taková trošku typicky maminkovská otázka. Jak to zvládáš se školou? No, ty jo, tak je to takový zvláštní, když to 1. září a všichni šli do školy a místo toho se ráno, místo do školy jsem to štrádoval na zimák, ale zatím jako to je všechno v pohodě, no. Myslím si, že školu zatím zvládám jakž tak dobře. Kdy tě teda čeká vlastně maturita? Maturita, no teď začnu 2. ročník, takže to mám ještě času spoustu. Jasně. Já jsem nakous trošku tu přípravu s tím Ačkem. Ty máš 178 cm, 78 kg. Na 16 let hodně dobrý. Nicméně v chlapech to asi trošku ještě tam chybí nějaký to kilíčko navíc. Jak vlastně chodíš do těch soubojů, nebo snaží si to nějak vynahrazovat ty fyzické dispozice, co tam zatím chybí? Jo, tak tohle to jsou trošku starší údaje. Už jsem Jo, trošku sorry. zase přibrala virus, ne, to je v pohodě, oni to moc neaktualizují. Ale určitě mi jako schází jak kila vejška, tak i hlavně ty zkušenosti, což jsou znát nejvíc. Ale nebojím se ničeho a prostě do všeho se snažím jít na 100%, i když jako někdy schytávám dost, ale prostě to je hokej a musím se s tím nějak poprat, když dostávám takovouhle příležitost. Půjdeme teď pryč od Ačka, pronikneme trošku do mládeže motoru. Všichni víme, že teď juniorka spadla, ty jsi tam měl v loňském ročníku 4 zápasy, že jo? Takže do toho třeba úplně vidět nemůžeš, nicméně do čeho vidět můžeš je dorost. Tam si odehrál 37 zápasů, máš tam 20 branek, 48 bodů. Slušná sezona vlastně z individuálního pohledu, ale z toho týmového asi tolik ne, že jo? Do playoff jste se nedostali. A vlastně před sezónou si říkal, že úspěch bude nespadnout. Chci se zeptat, takový jsou teď ambice v motoru, nespadnout, udržet tu soutěž? Ne, tak to rozhodně, tak vyznělo to teda hodně špatně. Zpátky si to trošku vyčítám, protože si myslím, že na to playoff jsme měli. Sice trošku, nemůže nás to omlouvat, ale měli jsme mladší tým v tom dorostu, hráli jsme to dost na jako nás, 0-6, že moc 2005 tam jako nebylo a ani žádné zkušenosti, že všechno zastavila korona, ale to byly podmínky pro všechny stejný. Bojovali jsme o to playoff s Pardubicema, teď jako zpátky mě to je dost líto, že jsme se tam nedostali místo nich, i když jsme na to jako, myslím si, že měli. A hlavní cíl, protože nikdo nevěděl, jak to bude a mělo spadávat snad 6 týmů, takže taková ta obava před sezonou, jaký to bude a jak na tom týmy budou, tak prostě jsem prohlásil, že důležitý hlavní cíl nespadnout, ale cíle máme vždycky samozřejmě velký a no, určitě nechceme hrát jenom ty spodní příčky a vždycky se chceme prát a vyhrávat každý zápas a být nejlepší soupeř pro všechny. Ty vlastně už si to trošku řekl, že ty cíle budou nejvyšší. Samozřejmě
Ty ještě teď v mládeži asi nějakou chvíli budeš, pokud se samozřejmě nepřesuneš do Ačka. Juniorka teď spadla, bude nebo chystá se v Budějcích nějaká změna, nebo pohlo to tam s nějakýma věcma, předpokládám, že asi muselo, že jo. Tak je to velký klub a vlastně i na tom trhu českým jeden vlastně, řekl bych, z nejvyšších hraje mužskou extraligu, který se jí relativně dařilo, úspěšná sezóna. A vlastně ta mládež ale, nebo teď konkrétně mluvím o juniorce, to už tak úspěšný nebylo, že jo. No, je to takový smutný, těžko říct, já do toho moc nevidím, ale že vlastně A tým skončil třetí a juniorka bohužel spadla. Nevím, co přesně, co byla hlavní příčina, ale prostě teď už jediný, co zbývá, tam tuhle sezonu postoupit zpátky a myslím si, že všichni se tam chtějí dostat, protože prostě Motor je za prvé je to jediný jeho český klub, který si myslím, že by měl hrát všechny tři nejvyšší soutěže, jak je to v A týmu, v juniorce, tak v dorostu. A vždycky by měl jak reprezentovat jeho český kraj, tak vždycky v těch nejvyšších příčkách. Ono, i ten systém toho dorostu je vlastně dost složitý, že jo? Teď ho hraje hodně týmu, ty sám si řekl, že se nevědělo, jak to přesně bude. Jaký máš názor na tohle? Myslím tím ten systém té soutěže. Myslíš si, že je to dobře, nebo kdybys to srovnal s jinou soutěží, udělal bys to třeba jinak? Těžko říct, no, vím, že teď se tady v českém hokeji dost mluví o tom, že máme spousta týmů ve všech soutěžích, jak to je v juniorce, tak v dorostu, a že by se to mělo jako zužovat, aby byla větší konkurence. Nevím, jestli to pomůže, tak určitě by to nějaký dopad mít mělo, ale systém jiný. Jsem určitě rád, že se hraje to playoff tenhle rok, pokud budu hrát za dorost a budu moct se tam dostat, tak se určitě do toho playoff chci podívat. Až to bude s jakýmkoliv týmem, tak to je takový menší cíl pro tuhle sezónu, protože jsem to ještě nikdy nezažil a myslím si, že to je určitě další zážitek. Nevím, no, jak jinak tu ligu poskládat nebo jaký systém by byl nejlepší. No. Ty jsi vlastně řekl, ty budeš teda primárně hráčem furt do dorostu, nebo už budeš nakukovat i do juniorky? Nevíš Teď sám. fakt na tuhle otázku úplně moc nemůžu odpovědět, protože sám nevím. Momentálně se připravuju a trénuji s A týmem a jak to bude, sezóna začíná za příští, no, 15. Takže to se nejspíš dozvím, kde budu začínat a ať už to bude kdekoliv, tak prostě se budu snažit co nejvíc, ať tomu týmu pomůžu, Jasně. jak to jde. Ono vlastně i z těch týmů, co nezasáhnou do playoff, je i těžší cesta do reprezentace vlastně. Přicházely ti v průběhu sezóny, možná ty před sezónou, nějaký nabídky na změnu působiště? Přemýšlel jsi nad tím, nebo čekáš na šanci v Ačku, chceš zůstat v Motoru? Tak určitě těch nabídek během sezony i z důvodu toho, že se vědělo, že juniorka spadne, tak bylo spousta. A tak nějak jsme to řešili jak s agentem, tak s rodičema, se všema, ale prostě i na mém rozhodnutí jsem chtěl zůstat v Budějcích, mám k tomu nějaký svý důvody a jsem rozhodnutý, že minimálně ještě sezonu chci strávit tady a to, že dostávám teď prostor v Ačku, jako s tím nemělo vůbec žádnou souvislost. Takže prostě já jsem nastupoval s tím a chtěl jsem zůstat, že budu začínat v dorostu a chci pomoct, co to jde všem tady. Ať už vytáhnu juniorku zpátky do extraligy, tak se podívat do playoff s dorostem. Jak jsi říkal předtím, než juniorka spadla, že přišly nějaké nabídky, kolik hráčů zhruba teď vlastně opouští Motor, když to tak řeknu, nebo vlastně odchází těch hráčů hodně, předpokládám, že jasně je tam nějaká ta loajalita, že jo, ale v tomhletom věku hráči spíš myslí na sebe, když to řeknu tak alibisticky, že odcházelo hodně hráčů teď po té sezóně.
Řekl bych, že moc ne. Dá se říct, že vůbec. Že je to i, nebo obdivuhodný, že je to hezký, že všichni zůstali, nebo většina. A asi každý má cíl v té juniorce postoupit ten rok zpátky. A těžko říct, ne, jestli se to povede, doufám, že jo. Určitě to nebude lehký, ale prostě mělo by to tak být. Ty máš před draftem, samozřejmě k němu ještě dlouhá cesta, že jo? Víš nějaký třeba predikce, nebo zhruba jak jsi na tom? Probíráte to s agentem, přemýšlíš nad tím? To zatím vůbec, Vůbec. jako draft do NHL, to zatím ne. Ale co mě bude čekat nebo čekat, tak jsou ty drafty do těch kanadských juniorek, což si myslím, že je taky cesta, takže to asi uvidíme, no. Ty jsi říkal, že jsi v motoru zůstal z vlastních důvodů. Kdyby přišla ta nabídka vlastně z té Ameriky, Kanady, ať by to byly některá těch ze tří juniorek, co oni tam mají, zvažoval bys to? Tak asi by záleželo, jak by to pokračovalo tady v Budějcích, jaký bych měl možnosti a jak by určitě na tom byla ta juniorka, taky asi bych řekl do mý budoucí cesty a kariéry, to je velká věc, abych tady hrál, když už tu juniorku, tak aby se hrála nejvyšší liga, no, takže asi to záleží, co bude tady v těch Budějcích, ale myslím si, že to je taky cesta, určitě by si to nechal projít v hlavě. A Pokud by se to povedlo, samozřejmě. jak se ti vlastně jeví ten hokej tam vlastně mentalita, jasně, přemýšlí nad tím, jak to teď bude, co tady, rozumím tomu, ale jenom z hlediska té herní stránky, když se třeba koukáš, určitě tam máš nějaký kamarády, jak se ti jeví to prostředí, kdybys to vlastně třeba, jasně, nedokážeš to porovnat, protože jsi tam nebyl, ale určitě na to máš nějaký názor. Tak teď i po té zkušenosti v té Americe se mi dost líbilo, že fakt tam je vidět, že tam lidi tím hokejem jako žijou. Že prostě kamkoliv jsme přišli a zjistili, že jsme hokejisti, tak to bylo úplně taky pěkný reakce od nich. Takže další zkušenost i do života, i kdybych, já nevím, tam odešel a potom to s hokejem nějakým způsobem nevyšlo, tak furt se naučit angličtinu, poznat ten svět tam, tu mentalitu těch lidí a ty tradice, co tam mají, tak si myslím, že by to byla určitě hezká zkušenost do života. Já mám poslední otázku, pak nějaký od fanoušků, co přišli. Za mě, jaký je tvůj největší sportovní sen? Čeho by si chtěl v hokeji, nebo možná nejen v hokeji, dosáhnout? Kdyby jsi si řekl, tenhle ten bod, moje kariéra stojí za to. Ty jo, tak to jsou asi dvě věci. Tak určitě bych se chtěl jednou tím hokejem živit, což by bylo pěkný, protože si myslím, že když člověk dělá to, co ho baví a naplňuje, tak že prostě lepší život být nemůže. A potom určitě dostat nějak český hokej, reprezentovat Českou republiku na nějakých velkých turnajích, ať už v chlapech nebo na nějakých těch mistrovstvích světách, světech, jo, teď nevím. Tak získat nějakou medaili a prostě zvednout český hokej, aby byl tam, kde dřív býval a určitě si myslím, že si nezaslouží to, co se teď tady v posledních letech o něm říká. Což mě vlastně ta tvoje odpověď přivedla ještě na jednu otázku. Kdyby ses přece jenom hokejem neživil, máš nějaký zadní vrátka? Zadní vrátka, tak asi určitě bych chtěl zůstat u sportu, protože to je prostě můj život a ať už to bude cokoliv nebo kdekoliv, tak nějak kolem toho sportu určitě. Tak, mám tu nějaké otázky od fanoušků. Nebudu říkat jejich jména, ale já myslím, že na některý určitě přijdeš. První, kdo tě přivedl k hokeji a kdy to bylo? Jo, tak hokej jsem se dostal úplnou náhodou přes rodiče a bylo to ve 3 letech. Jsem šel se naučit bruslit tady ve Strakonicích a zůstal jsem u toho a přešlo to až k hokeji, no. A ty jsi kdy přestoupil potom do Budějc? Až do Do dorostu. Budějc jsem přestoupil
jak se lámala 8., 9. třída ve škole, takže do 9. třídy v hokeji v Budějcích to bylo. Jako do starších žáků, tak. Další otázka. Kde se vidíš za 10 let? Jo, tak to je těžká otázka, no. Kdyby to bylo Ta další je ještě těžší, podle už mých tomu. představ, tyjo, tak určitě, kdybych někde hrál hokej, ať už to bude v zahraničí nebo tady v Česku, na té nejvyšší úrovni, tak by to bylo určitě krásný. Ta další otázka, která ještě těší, ale přišla. Kolika plánuješ skončit kariéru? No, tak určitě ta se to asi odvíjí podle zdraví, jako u všech, a jak mě to pak bude naplňovat a samozřejmě, jak mi to půjde, protože aby se někde trápil a prodlužoval to co nejdýl, to asi v plánu úplně nemám, no. Těžko říct. Ale doufám, že to bude samozřejmě co nejdýl, no. Mimo Ameriku, v Evropě, která z těch top lig tě láká, která si myslí, že je nejlepší? To je taky dost česká otázka, ale ty ligy si myslím, že tady všude se už zlepšujou, jsou to krásné, ať už Švédsko, Finsko samozřejmě, ale i ta švýcarská, bych řekl, jak jsme teď hráli proti těm Švýcarům, tak už to má dost velkou kvalitu a to Švýcarsko si by mě i lákalo ohledně té přírody. No a samozřejmě tady v Česku je to hezký, takže tyhle ty čtyři země, ať už je to kdekoliv, tak by mě vůbec nevadilo hrát. Velice poslední otázka od fanoušku. Jaký máš vztah k lišákům a proč si bereš plišového tučňáka na soustředění? No, tak to je taková historie strašný, no, tak na ty léta vzpomínám s klukama strašně rád a vždycky to bylo, jelikož nemám žádného sourozence, tak ty plešáci asi tvořili takovou náhradu, no. Ale už to nedělám, to jsem musel přiznat, že už jsem plešáky opustil. A bereš si nějaký jiný talismany sebou? Jestli to není Jo, tajný teda. talismany asi ne, ale asi nic. Ale nějaký rituály a na to jsem dost chytlavej, takže toho mám Jasně. spousta. Za mě je to všechno, za fanoušky taky. Já ti děkuju za dnešní večerní povídání. Myslím si, že to bylo velice kvalitní povídání. Zdáš se jako fajn kluk. Já ti přeju hodně štěstí do budoucna. No a ať se daří a třeba opravdu pomůžeš té juniorce vrátit se nahoru. Jo, tyjo, děkuji moc za pozvání, moc jsem si to užil a doufám, že to bude lidi bavit. To Tebe taky taky hodně doufám. štěstí. Jo. Tak děkuju, měj se, ahoj. Ahoj, nashledanou. Tak jo. Podcast máme za sebou, rozhovor máme za sebou. Já bych chtěl Samovi ještě jednou poděkovat za příjemné večerní povídání. Ještě jednou mu přeju hodně štěstí do jeho budoucí kariéry. Na vás se budu těšit zase příště. Sledujte všechny moje sociální sítě a u 4. epizody se budu těšit. Ahoj. Kam jdeš, vole? Kam to chceš?